slyšíme se, můžeme začít asi nějak. Hlavně tam vzadu, jestli to slyší, doufám. My vám tady něco povíme, to se dovíte, o čem vám tady povíme. Já abych pravdu řekl, tak my jsme měli v plánu, přijeli jsme do Prahy včera, večer, a měli jsme v plánu, že si připravíme přednášku. Načež jsme zašli na pivo, dali jsme jedno, druhý, třetí, a před třetím jsme se ptali, jako, co dál teda, jako se to podle mě nějak jako připravovat. Pak přišel od Davida mail, že schání nějakou slečnu, která by nám tady rozdávala ty hezký cedulky. Tak jsme se vydali nějakou hledat a přišli jsme ve tři ráno domů s prázdnou, na 6. David ve tři ráno přišel další mail, že už má. Takže jsme se museli, takže jsme nakonec to nedopadlo tak špatně. No, zkrátím to, že náš už jsme chystali asi před půl hodinou. Slidy taky, takže aby prodlužit, tak ani nevím, co nemá s ním slidy. A není schválně byto. Jo, hodně. Takže, aby jsme se tak nějak jako představili, o koho go, tak já jsem Patrik Votaček, na Twitteru jako Patrik Votaček. Někdo z vás mě zná pod přezdívkou nebo pod nickem mrták.cz. Programuju Melu, frameworka CMS-ko. Tady je nějaká ta URL adresa a předám slovo do doba, aby se představil sám. Tak čau, já jsem Filip Procházka, z internetu mě možná znáte jako Sipana, občas vám to všeho kecám na foru a tak nějak se snažím dělat nějaký ten redakční systém taky, kdyby tomu říkám. A nejsme schopni se s Patrikem dohodnout, aby jsme dělali jeden místo dvou. Tak čau, s Patrikem. Tak a ještě, abych se vrátil zpátky k tomu foru, no. Tak tohle je statistika z fora. My jsme ty dva největší spameři, kromě Davida. A jestli se ptáte, proč má Filip o tolik víc než já, tak je to kvůli tomuhle. A teď k tomu vstřikování. My vám tady budeme povídat o vstřikování. A pod vstřikováním si můžete představit tři věci. Sex, drogy a neté. A jo, a tím bych to asi teda předám slovo Filipa, jo, on teda řekne něco chytřejšího. Tak teda, dependence injection se to dá docela jednoduše zhrnout. Nevím, kdo z vás to všechno pochopí, a vlastně to pochopí všichni. V podstatě dependence injection, celý ten návrhový vzor je o tom, že té třídě nebo té instanci vždycky předáme to, co potřebuje. A nebere si to z globálního prostoru, což se dá velice jednoduše znázornit na kódu. No a můžeme tam dávat různé ty instance těch tříd, že? Což se liší od service lokátorů, který je špatný. Ve starém netě jsme ho měli, že? A service lokátor je takový špatný přístup, i když v netě stále nebyl 100% více na netě, třeba v prezentu, pak to uvidíte na nějakých dalších slidech. Service lokátor je rozdíl mezi dependency injection a service lokátorem je ten, že service lokátor si říká, co chce, když to dependency injection to předává. Dopředu víte, co na čem závisí, jste schopný nějakým způsobem dostat kompletní informace o tom, co, kdo, kdy, kde bude potřebovat, když u service lokátoru máte trošku problém, protože prostě se vytáhne až za běhu a pokud to tam nemáte, tak skončíte prostě chybou. Tak a teď, jo, jaký jsou typy dependency injection, to vám tam něco řekne Filip? Tak, jaký známe typy dependency injection, tak úplně ten nejzákladnější je, že to tam zkrátka předáme přes konstruktor. To znamená, že když vytváříme novou třídu, tak i ty instanci předáme přes konstruktor a ona si je nebere z toho globálního prostoru. Úplně jednoduchý. Dalším způsobem je setter injection. Setter injection se typicky používá právě třeba na vložení cache. Pokud tam ta cache není, tak se prd stane. Nikomu to neublíží. Takže se nemusí vkládat přes konstruktor, není ta třída většinou, nebo ta služba závislá na tom, aby měla cache. Pokud tu cache nemá, tak se
v podstatě nic neděje, pokud to cache má, tak je aplikace jenom rychlejší. A takže v tom není nějaký žádný problém. Vkládá se tam prostě přes setr, uloží se tam, kde tam. Tak další takovou zajímavou možností, jak tam ty závislosti přidáváte property, což se jako moc nepoužívá, viděl jsem to na pár místech nete, a jako sám jsem to moc nepoužil ještě, ale je to jedna z dalších možností, jak to tam přidávat ty závislosti. Rozhodně lepší, než si to brát z toho globálního prostoru. Já ještě než budu pokračovat na tom dalším slajdu, tak se zeptám, ví tady někdo o nějakém způsobu, kde je opravdu dobrý použít property injection? Neví, takže nikdo neposlouchá, jak je to dobrý. Dependency injection. Já bych, je to jednodušší než psát setter, tak je jednodušší napsat jenom jméno property a je to tam. Ale stejně to v 99% používáš v nete, kdy máš netter object, který ti to simuluje jako setter. Dobrý, tak možná spousta z vás si tady myslí, nebo je přesvědčena o tom, že dependency injection znamená kontejner. Já vám řeknu, že jako, tak to prostě není. Fakt jako ne. A dependency injection je prostě návrhový vzor, který vám říká o tom, že prostě máte nějakým způsobem předávat ty závislosti toho objektu, další instance těch objektů, prostě, že je tam máte předávat rovnou, ne si mě říkat, až když je dobře, kdy potřebujete. Což má své nevýhody, třeba při nějakém lazy loadingu, kdy potřebujete, máte třídu, která něco dělá, typicky třeba právě presenter v nete, a potřebujete něco využít, až jenom při nějaké akci třeba nebo při nějakém view, ale nepotřebujete to okamžitě. A je zbytečný dělat instanci nějakých objektů, který závisí na dalších x objektech, tak prostě se to řeší lazy loadingem, což je v podstatě právě ten service lokátor. Day container to je v podstatě nástroj na to, jak to dependency injection využívat nějak líp. A nějak líp to znamená, že vy nastavíte na jednom místě veškeré závislosti, který objekt závisí na kterým, a sami se vám tam potom předávají ty objekty, které tam potřebujete. Vy jednou zavoláte, potřebuji prostě tuhle službu a dostanete ji sestavenou i s veškerýma jinýma závislostmi. K čemu je dobrý ty kontejner? To vám asi zase řekne Filip. No tak klasicky, že máte nějakou aplikaci a ta aplikace má spoustu modelových tříd, spoustu presenterů, spoustu komponent. A jak to chcete udržovat? Musíte v podstatě postupně dojít k tomu, že to chcete nějakým způsobem centralizovat. Protože ten kód je zbytečné psát v podstatě. To sestavování těch tříd, jak jste viděli na začátku, kde byly ukázky těch instanciování těch tříd. Tak v podstatě lepší tam se třeba do nějakého konfiguračního souboru, kde si ty třídy můžete různě měnit. A Tak já vám řeknu tady, jak se to tady konfiguruje. No. V nete máme nově nete dcontainer. Dřív tam bylo 0.9, myslím, já už, abych pravdu řekl, takovou 0.9 už tak dva roky nepoužívám. A tam bylo, myslím, nete environment, nebo takový nějaký krásný slovo, David říkal, že doufá, že se to neuchytí a že to nikdo nebude používat, protože to nikdo neměl napsat. A každý se strašně dlouho učil, jak se to píše vůbec správně, a v tom neudělal překlep. No tak teď máme krásný nete container, ale krásně je na tom to, že vy tohle to psát nemusíte, protože se to postará, protože nete se o to postará samo. Já vám teď ukážu nějakou ukázku toho, jak se vytváří vůbec dekontejner v nete. Tohle je konfigurační soubor z nete, to určitě každý znáte. Je to v té nové syntaxi Neon. Tady vidíte nějaké nastavení parametrů pro připojení k databázi, plus samotné tvoření té služby, kam to se nám to nějak rozbilo, rozlišení, to odsazení. Tak nějak extra moc nevadí. Takže tohle to si nastavíte v konfiguračním souboru, potom jo, tady vám ještě vysvětlím vůbec nějaké takové ty specialitky toho Neonu, to je výhody, o kterých tady David mluvil. Jednou z nich je využití právě
načítání těch parametrů, které si tam nastavíte v tom strukturu. Máte možnost v rámci toho konfiguračního souboru používat něco, čemu se říká jakože aliasy nebo zkrátky na přístup nějakým třeba právě těm parametrům. Dělá se to tak, že použijete procento, mezi to použijete název toho parametru, ukončíte to znova procentem. Pokud potřebujete procházet nějak hloubku, hloubce pole, tak použijte tečkovou notaci na procházení tím polem. Je znát službu na tom dobře. A pokud potřebujete předat nějakou službu, tak se to zase dělá tím, že, to prefix, že název té služby prefix nete zavináče, což vám ve výsledku způsobí toto. No a zaregistrujeme teda ten konfigurační soubor a necháme si vytvořit netedy container. A teď tam bych nedobře, tak fakt nevím, co je na dalším slidu. A nete nám nete udělá to, že veme ten konfigurační soubor. Veme ten konfigurační soubor, veme to veškeré nastavení, které tam máte, s tím, že konfigurační soubor nemusí být jenom neon, může to být i PHP-kové pole, může to být jiný soubor, či nějaký rozšíření. Net to veme, projede a zkompiluje. Zkompiluje znamená to, že to veme a vytvoří takzvaný třídu, která se jmenuje systém kontejner. A díky tomu, že vytvoří tuto třídu, tak vám pak funguje v prezentech, v komponentách typebuilding. Protože to zkompiluje nebo vytvoří třídu i s tím typebuildingem. Takže máte pak snadnější přístup. Tak. A já zase předám slovo Filipovi. Tak, ten dejcontainer potom můžeme používat různě v modelech, v komponentách, v prezentech. Použití v modelech to se většinou řeší na úrovni toho neonu nebo na úrovni těch rozšíření toho kompileru, kde si nastavíte ty závislosti těch služeb, co se má kam předat, jednoduše. V prezenterech je to takové, zatím není úplně dokonalé, protože tam je několik problémů, což je právě ten lazy loading, který je jako velký problém, protože máte různě v prezenterech, máte třeba komponentů, a ta komponenta potřebuje ten model až v momentě, kdy třeba odesíláte formulář, aby něco použila. A předtím ten model nepotřebujete. Tím pádem je zbytečné, aby se vytvářela databáze, vytvářela se připojení databáze, aby se to všechno předávalo. Takže se kontext předává, kontejner se předává do prezentru a v prezentru mu říkáme kontext. Z něho si můžeme právě získávat všechny ty služby a pracovat s nimi. Experimentálně v nete částečně se řeší tím kontextem, metodou setContext, která se zavolá vždycky při vytvoření prezentru. A nete použije autovering, což je taková velice pěkná věc v novém dejcontejneru. A podle toho, jaký máte, jaké vyžadujete typy v té metodě, tak nete je samo najde v tom kontejneru a doplňuje vám do té metody. Takže nemusíte psát konfiguraci pro ten set kontext, nete to udělá samo za vás. Pak můžete tu službu normálně dál používat v prezentu. Tak, a jak se to používá v komponentách, tak jednou z možností vytváření komponent nově je využít tzv. Továrníček, které jsou v tom dekontejneru přístupný. Že máte možnost zavolat si na, nebo vytvořit si pomocí toho konfiguračního souboru takzvanou factory, nebo je továrnu na tu komponentu přímo už v tom konfiguračním souboru předat tam veškeré ty závislosti. A pak zavoláte jenom v prezentu, že chcete vytvořit tuhle danou komponentu. Tak, v komponentě se, nebo komponentu prezentu můžete právě vytvořit tímhle tím způsobem, nebo předat tam tu závislost a potom v prezentu. Tady načítáme nějaký model. Je to z důvodu, tohle to je právě z důvodu toho lazy loadingu, o kterém mluvil třeba Filip, že potřebujete nějaký model až ve chvíli, kdy nějaká komponenta prostě nebude zavolá nějaký signál nebo něco takového. Plus samozřejmě máte možnost, že v nějakém view vykreslujete jinou komponentu a v nějakém modelu view vykreslujete zase jinou.
tak využijete tohle. Nějak takový ten čistší řešení je zavolat právě prostřednictvím tohohle. Nevím, to připadá, že tam chybí jeden slide. A to je asi tak všechno, protože nás už nic dalšího jsme nestihli, takže bohužel vám toho pomoc víc nepovíme, ale jelikož jsme věděli dopředu, že tady bude potom ten zvaný ten open space, o kterém tady mluvili ten, tak dopředu jsme předpokládali, že bude jednodušší vám to vysvětlit pak přímo na vaše dotazy jednotlivě. Komu to bude, kdo se bude ptát přímo na kontrolní případy, a co to vysvětluje daleko líp, protože někdy lidi to prostě nerozumí, nechápou. Takže třeba já jsem to ještě donedávna nechápal, tak jsem se opil a přečet si to a zase jsem to nechápal. Pak jsem Filipa seřoval, že píše blbosti a pak jsem si dal kafe. A už to bylo dobrý, tak jsem to pochopil, už to bylo OK. Takže my vám děkujeme za pozornost a případně se pak ještě někde sejdeme v tom pozdějším bloku a povídáme si detailně. Díky.